Dobré ráno, deň či večer všetkým pokrovým fanúšikom a pokrovým hráčom, alebo aj tým, ktorí okolo pokru iba chodia a zatiaľ ešte nenašli odvahu. Ak rozmýšľate nad tým, prečo sa v tejto chvíli pozeráte na dvoch pagáčov, tak vedzte, že naše hlasy možno poznáte zo streamov, ale nepoznáte náš vizuál. A keďže nám to bolo trošku ľúto, tak vám chceme ukázať aj túto stránku v novo pripravovanom formáte v pokrovom podcaste, o ktorý sa postaráme opäť my dvaja, teda v československom znení za slovenskú stranu Roman Ferienčík. No a za tú českú Pavel Kamár, vítejte. Srdečne vítajte. Máme pre vás pripravený nový projekt. Budeme túžobne očakávať váš feedback. Naša predstava je taká, že sa samozrejme budeme zaoberať pokrom, ale nie pokrom hociaký. Budeme sa zaoberať slovenskou a českou scénou a vždy k tomu pridáme aj niečo zo sveta. Preto v tom našom dnešnom pilotnom prvom dieli by sme sa chceli obliadnúť najmä za tým BSOPčkom, ale nie len za tým. Ďalšiu tému má aj Pavel pripravený. Tak povedz niečo viac ty. No, máme tady připravení zajímavý témata. Jedním z nich, který si rozebere spíš Roman, bude 17. náramek Phila Helmuta, úspěch Jasona Merciera, který se vrátil po nějaký době zase na okruh. A já jsem si pro vás nachystal takový zajímavý téma, Ali Imsirovič a jeho podvody. No a možná klidně můžeme začít, teď nevím, jestli vykopneš ty, Romane, nebo já, nebo jak chceš. Určite ja si myslím, že v rámci toho pokrového sveta je to hlavná udalosť. Phil Helmuth, alebo ak chcete, jeden z najznámejších svetových hráčov, momentálne vlastne do týchto chvíľ a už niekoľko rokov najúspešnejší hráč čo do državy tých náramkov za prvé miesta alebo titulové víťazstva na WSOP, na World Championship of Poker, bol v nedostižnom predstihu. Mal ich 16 a pred pár dňami pridal ďalší, už 17. Ja mám pripravených niekoľko čísel. Pán Helmuth má 59 rokov, narodil sa v 64. a získal teda svoj 17. bracelet, 17. náramok. Ten prvý trafil v 88. a to mal iba 23 rokov. Je to hráč, ktorý dominuje najmä v no-limit hold'emoch, ale uhral náramky aj v iných odnožiach tých turnajov a nie je známy len tým, že ten poker naozaj vie hrať a dokazuje to v podstate pravidelne na takmer každom ročníku VSOP, ale zároveň je to aj známa postavička a figurka z rôznych tých pokrových relácií Poker After Dark alebo Late Night Poker, kde práve že bol veľkým lákadlom, bolo a veľkou pozvánkou pre divákov, bolo tiltnúť ho a vypočuť si následne teda ten jeho rage, ktorým častoval samozrejme menej úspešných hráčov, ale vlastne mu bolo jedno, či sú to hráči menší, strední, veľkí, profesionári, či milionári, či podnikatelia, a tým sa preslavil rovnako dobre ako tou úspešnou hrou. No ja to jenom doplním, že Phil Helmuth, jak se zmiňoval, 23 let. První náramek vlastně hodně dlouho, mám pocit, že byl jeden jako z nejmladších hráčů, který se mu podařilo získat ten náramek. Dneska už ta hranice doopravdy bude někde v Americe na těch 21 letech, protože to je vlastně vstup jak ne, jak do kasína, tak můžete pít alkohol, prostě Američani to mají o 3 roky, na rozdíl od nás. Ten první bracelet mám pocit získal s párem devítek, což je jeho oblíbená kombinace. I proto jako ty dvě devítky mi celkem uvízly v hlavě, protože jako dlouhou dobu upřímně jsem toho Phila obdivoval v tom, jako na tom živém okruhu, že on prostě celou dobu, ať mu bylo prostě 20, nebo teď už je mu skoro 60, což mě to číslo docela jako zarazilo, ale já už taky vlastně nejsem nejmladší a ten čas letí, ale je to fakt skvělý, že on prostě pořád si udržuje tu top formu, i když má nějaký třeba výpadky, tak prostě když jsme ho mohli teď sledovat v nějakých těch heads-up challengech, tam se mu dařilo, 7x mám pocit zvítězil a nejenom tady, ale i třeba na WSOP Europe zaznamenal nějaký úspěchy a myslím si, že ještě asi od něj něco uvidíme. Překvapilo mě to, že vlastně i v formátu, který byl turbo, což on si myslím, že nebude úplně zastáncem těch rychlých formátů, tak tam se dokázal poradit s tím polem 800 000 dolarů. Pro něj si myslím, že ty peníze nehrou zase tak roli.
opravdu to, jak on sbírá ty náramky každý rok a další za ním, já mám pocit, někde jako Negránu, kterých má snad 10. Otázka je, jestli to dokáže někdo překonat. My jsme se bavili ještě před začátkem o tom, že on 14krát prohrál heads up o náramek. Takže těch náramků mohlo být mnohem víc. A Babrak. No a teď je teda doopravdy, jestli tam někdo takový může být a dorovnat ho bude prostě naprosto podle mě nereálný. Z toho pohledu, že i ty pole už jsou jako větší, těžší a rok od roku vlastně můžou být rekordnější, prokousat se tím i v ne těch no-limitových hrách bude dost těžký. Takže uvidíme, co ještě Phil všechno vytáhne za tu svoji White Magic. No a ja ťa doplním, ja som to už načal s tými historickými číslami a ty si mnohé z nich priblížil alebo spomenul. V 88. mal prvý náramok ako 23-ročný, čo bol dosť mladý vek, ale ten ultimátny prívlastok pre najmladšieho hráča získal až o rok neskôr, kedy v 89. získal náramok ako najmladší hráč v main evente, čiže v tom 10 000 dolárovom. A v záverečnom heads-upe si dokonca poradil s držiteľom dvoch náramkov za sebou idúcich main eventoch z VSOPčka. Johnny Chen bol jeho súperom, ktorý vyhral dva predošlé ročníky, teda 87 a 88. V 89. získal Phil Helmuth svoj druhý, prvý za Holdem, ako 24-ročný hráč, najmladší hráč, ktorý vyhral dovtedy main event WSOP. Prekonal ho neskôr až v 2008. Peter Eastgate, keď mal 22 rokov a vyhral main event. Následne Helmuth pokračoval v 93. mal veľmi dobré VSOPčko, pretože ako druhý hráč v histórie získal 3 náramky na jednom VSOP. Aby toho nebolo málo, získal ich v troch za sebou idúcich dňoch a ako na potvoru, aby si nemohol nechať tento ultimatívny prívlastok najlepšieho hráča v sérii, tak Ted Forrest ho v tom istom roku vyrovnal 3 náramkami taktiež v troch za sebou idúcich turnajoch. V troch po sebe idúcich dňoch. Hej. V 2006. Phil Helmuth dorovnal vlastne dovtedajších rekordérov svojim 10. náramkom dvoch tých najväčších z najväčších a to bol práve Johnny Chen a Doyle Bronson, ktorý sa toho roku ešte pobral do pokrového neba. No a odtedy už vlastne mu všetci pozerajú na chrbát, pretože hneď rok na to v 2007. Získal 11. V 2012. Vyhral ďalší neholdemový v 7th card draze. A následne v roku 2012 si ako prvý hráč na svete pripísal zároveň okrem titulu v main evente VSOPčka z Vegas aj titul a náramok z main eventu VSOP Europe, kde bral približne 1 000 000 eur. Samozrejme vtedy nekončil, ešte v 2015 vyhral ďalší razový náramok, v 2021 No Limit 2-7 Low Ball Draw a dostávame sa až do súčasnosti, čiže pár dní dozadu ten 17. za Super Turbo Bounty, čo presne ako ty si, Pavle, hovoril, že človek by si povedal, že Phil Helmuth má rád tie kamery, určite si zapne ako sponzorovaný hráč alebo hráč, ktorý hráva veľa rokov aj online, ale skôr by sme ho asi radili k tým old school hráčom, že táto rýchla štruktúra nebude pre neho to práve orechové a zdá sa, že všetkým ukázal, že vôbec nie, že vyzná sa a vie sa orientovať aj v tom rýchlom turnaji. No, je to doopravdy velký sumář, co má za sebou. Otázka je, co ještě všechno dokáže stihnout. Pokud tady bude minimálně do doby třeba jako Doyle Brunson, tak si opravdu myslím, že to číslo rozhodně bude přes 20. Možná jako klidně i přes 30. Těžko říct, pokud má před sebou jako ještě, dejme tomu, třeba 20 let aktivní kariéry, což si myslím, že pokud je dobrý to, že ta fyzička nehraje zase takovou roli, pokud se můžete nějak dostat k tomu stolu a držet ty karty. Když viděli jsme nějaký příklady toho, kdy mám pocit za nějakého dědu, který mám pocit viděl nějak špatně, mu dovolili organizátoři, že vlastně mu ty karty říkal vnuk a pořád mohl hrát. Myslím si, že tenhle ten pán už taky bohužel zemřel, ale Phil Helmuth doopravdy může tady to číslo překonat možná i jedenkrát, jakože není to úplně nereálný, ale zároveň bych rád teda podotknul to, že je to těžší, ty pole jsou větší a spoustu nadějných mladých hráčů se tady objevilo. A nevím, kam až to může sahat.
Každopádně Phil je ta postavička, která asi nás bude všechny bavit, ať už jsou to jeho ty vstupy na to WSOP, kdy se tam nechal nosit na tácu jako Cezar, nebo tam nakráčil jako nějaký prostě ze Star Wars ten zloduch, tak každý ten ročník toho WSOP má tyhle ty kraviny. Byl i tady na Rozvadově, že jo, na WSOP Europe on jezdí, taky honí ty leaderboardy, takže myslím si, že i letos ho uvidíte, pokud budete chtít se na ní podívat naživo, tak myslím si, že on bude celkem jako nice guy, pokud zrovna nedostane nějaký brutální zářez a bude vám nadávat, že jste idiot z východní Evropy. No, co k tomu dodat, no, to je prostě film. Je to presne tak. Ja ešte len doplním, že svojho času, keď sa hrávalo ešte, keď sa hrávali tie VSOPčka na Fremont Street, čiže v starom downtowne vo Vegas, konkrétne v Horseshoe kasíne, tak aj tam to zažil samozrejme. To Vegas sa potom neskôr presunulo na Strip a pôvodný plán bol, že teda bude rotovať po kasínach v rámci tej istej skupiny, ale chcem povedať, že v rámci tých antres, ktoré mal Helmut, bola aj taká pikoška, že mu majiteľ kasína, myslím, že mu zadovážil nejaké špeciálne auto, na ktorom má prísť na ten turnaj, pretože Phil Helmut je známy tým, že k stolu zasadá až pomerne neskoro po začiatku, po rozdaní prvej ruky, minimálne v prvom dni, a on po ceste do toho kasína to auto nabúral, tak si teda zohnal limuzínu a došiel na niečom inom. Pôvodný plán teda nevyšiel, ale v podstate ten efekt bol rovnaký. Zároveň chcem povedať, že pekne si ho posunul už do role nevidiaceho slepého 90-ročného detka. Ale áno, viem, čo myslíš, spomínam si na tie zábery z VSOPčka. Hral tam nevidiaci, alebo takmer slepý, či slepý človek. Skrátka, asi slabozraký, neviem presne, aký je korektný ten výraz tejto modernej dobe. A mal za sebou radcu, ktorý mu teda po otočení kariet šepkal do ucha, čo má a čo prišlo na bord a tak ďalej. Čiže dá sa to, plus uvidíme, aké technológie a vymoženosti nám poskytne budúcnosť. Áno, spomínal si, kto by ho mohol dobehnúť. Je to naozaj ťažké, pretože Bronson už to nedá, to vieme, ten už mal pokročilý vek. Sú tam niektorí hráči, možno, že sa k tomu dostaneme v nejakej inej ďalšej relácii, pretože toho obsahuje naozaj mnoho. Môžeme ísť do minulosti, do histórie VSOPčka, do súčasných turnajov, do toho, kam sa bude uberať poker, či už v Čechách, na Slovensku, aká bude legislatíva. Spomenul si aj to, že tie polia sú stále väčšie aj väčšie. Zatiaľ to vyzerá tak, že aj to súčasné VSOP bude mať veľmi dobré čísla, uvidíme, kam to až pôjde. Ja len na porovnanie dodám, a toto je naozaj na samostatnú tému, že pokrový boom sa datuje, ten nový, moderný, od roku 2003 do 2006. Prvý ho v podstate odštartoval v úvodzovkách svojim víťazstvom Chris Moneymaker, v podstate amatér, ktorý z 86 dolárovej online kvaldy napokon vyhral prvé miesto. To bol turnaj v 2003, kde main event mal 839 hráčov. Už v 2004 bolo to pole v main evente, malo 2576 entries, a to sme na začiatku toho boomu. Všetci vieme, ako to dopadlo v finále, alebo najväčší main event bol v 2006, čiže najväčší prize pool a najväčšie víťazstvo pre prvého bral Jamie Gold, Američan, vtedy bolo 8773 entries. Uvidíme, kam to pôjde ďalej. A teraz si predstavte, alebo porovnajte, že keď už sme spomínali toho Doyla Bronsona, ktorý je teda priebežne na zdieľanej druhej priečke v počte náramkov, má ich 10, tak on vyhral v 76. a 77. A do main eventu v 76. sa prihlásilo za ten 10 000 dolárový buy-in 22 hráčov a o rok na to, v 77. ich bolo 34. Čiže vtedy to bolo ďaleko, ďaleko jednoduchšie, ako je to dnes, alebo ostatné posledné roky, povedzme od toho 2003. od toho Moneymakera. No, ja bych to ako nechtěl znevažovať, ale proste na druhou stranu, dneska všichni mají ty informace, solvery, všechny tyhle ty věci prostě můžou tu svoji nějakou edge vpilovat prostě do skoro pomálu toho, že jim počítač běží, vyplivne nějaký různý simulace a prostě vy podle těch flopů textur hrajete. V té době si něco takového ty lidi o tom asi mohli jenom nechat zdát a hráli prostě 2, 3, 4 stolový sitka, kde zároveň rozhodoval spíš ten skill té živý hry, že dobře naštete soupeře, že přečtete nějakou body language, tely a tyhle ty věci, které pořád platí. A samozřejmě plus dneska do toho prostě vstoupí mrak onlineových hráčů, kteří jsou jako
nechci říct úplně, jako, že by museli být jako vždycky lepší, to ne. Určitě je kvalitní živý hráč, kvalitní onlineový hráč a samozřejmě nejlepší bude nějaký mix, který dokáže jakoby třeba ty věci z toho onlineu přenést na ten live a proti konkrétnímu soupeři zahrát nějakou nestandardní hru, nějaký exploitativní move udělat. Tohle si myslím, že bude dost klíčový a pokud někde běhá prostě tenhle ten člověk, nějaký ten typ toho univerzála a ještě navíc umí hrát nejenom holdem, ale prostě ty mix gamey, tak doopravdy tady jako je šance na to, aby se nějaký takový další třeba Phil Hellmuth objevil, ale bude to mít mnohem těžší, než to měl třeba Dolph Brunson v té době, kdy doopravdy to hrálo pár desítek lidí, dneska to budou vyšší tisíce a to porazit jako víckrát za život bude hodně těžký. Veľmi ťažké, ak vôbec reálne. Rozprávali sme sa teda o tom, že kto by to mohol ešte natiahnuť. Phil Ivey je skôr kešovkár, hoci ten by mohol, je relatívne mladý, vyzerá dosť zdravo. Sean Deep má údajne predpoklady, ale ten by asi možno potreboval popracovať na fyzičke, čo ale nie je vylúčené, pretože objavila sa nejaká stávka s nádejným milionárom, ktorý sa rád sádza a dáva rôzne tie sidebety s pokrovými hráčmi. Takže možno, keď do budúceho roka Sean Deep stiahne na 17% tuku voči svojej váhe, ak sa nemýlim, tak by to mohol dokázať. Sú tam samozrejme aj nejaké peniaze pre neho. Je to americký profi, ktorého sme, myslím, Pavla je spolu pár mesiacov dozadu komentovali. Určite. Na nejakom českom turnaji. Myslím, že to bolo z Rozvadova. Bolo to na WSOP Europe, kde měl ty deep runy. Jako nevyhrál žádný náramek, on ten leaderboard, ale myslím si, že tam měl nějaký třetí, čtvrtý, druhý místo, prostě na tom Rozvadově udělal peníze jako dost. Jemu zase tak o ty prachy nejde, on doopravdy je prostě ten typ těch žebříčků, náramků a myslím si, že když doopravdy zamaká na té fyzice, ta sázka s Perkinsem, který se rád sází doopravdy o 100 tisíce se všema možnýma pokrojima hráčema nebo lidma, kteří se pokru pohybujou, tak mu může jenom pomoct. A pokud se dostane do formy, tak to bude jedině dobře pro něj a myslím si, že on je naopak v těch mixed gamech, jako si myslím, že má navrch nad tím polem, protože co já si pamatuju, když jsem hrával online někde prostě 15 let nazpátek, tak to jméno Sean Deep to už znal tehdy každý a byl to doopravdy obojživelník a specialista na tyhle ty mixed gamey, kde on měl neuvěřitelně jako titul z různých W-kupů, skupů a podobných záležitostí. Takže to si myslím, že by mohlo klapnout, pokud teda Sean Deep se kousne a zamaká. No to je presne tá výhoda pre tých nových hráčov, že napriek tomu, že to pole je väčšie a ťažšie, tie náramky sa pridávajú. Mnoho rokov sa hralo VSOPčko iba vo Vegas, teraz už je niekoľko rokov aj tá Európa a tak ďalej. Pridávajú sa stále viac a viac náramkových onlineových tých turnajov. Čiže ten Sean Deep, a nielen on, ale aj povedzme, že aj iný onlineoví pokroví profesionáli, možno, že budú mať tú šancu oproti tomu Philovi Hellmuthovi, ktorý ale nastavil tú latku vysoko a ešte mám pocit, že ju chce trošku dvíhať, ako ten Sergej Bubka po centimetroch, jeden za druhým. K tomu Philovi Hellmuthovi už dodám asi iba to, že mnoho rokov sa do Poker Hall of Fame pridávalo jedno meno ročne. Pred niekoľkými rokmi sa to zmenilo a Phil Hellmuth už za svojho života, konkrétne v roku 2007, sa stal členom pokrovej siene slávy. Zdá sa evidentne, že teda zaslúžene. A ja sa teším na ďalšie pokrové série, kde aj Mike Matthewsov, aj Daniel Negreanu, všetci majú radosť, keď tam Phil je. A nikto sa neskrýva za to, že teda by chceli toho Phila tiltnúť, pretože to je naozaj príjemná podívaná. Predstavte si hráča, ktorý to hrá 30 rokov, čakali by ste, že naozaj bude mať tie emócie už ukočírované a pod kontrolou. A on je schopný tam vypeniť ako človek, ktorý to hrá rok a nie aby sa tešil, že mu tam do toho naleziete s nezmyslom, on to proste nevie prekusnúť. To už tu kopec slovenských hráčov, ktorých poznám osobne, vedeli prekusnúť po pár rokoch hrania, po pár rokoch online a myslím, že ani jeden z nich nemá ani jeden náramok z VSOP. No, ja poslední vtipnou vec jenom doplním k tomu Filovi, ktorú opravdu, jestli ste to nevideli, tak to je legendární epizoda. Teď nevím, jestli je to... Pokrafrách to není, je to ta druhá show, kde mám pocit, byl vždycky ten kvalifikant, dostal 100 000 dolarů a vlastně to, co nahrál na ten limit, tak si mohl odnést domů
A je tam Phil Helmuth, je tam Negreanu, já nevím, kdo tam je ještě, no ale každopádně tam točí, má trips proti Kingům, točí to čtyřikrát, prostě třikrát mám pocit, to prohraje, jenom na ten první board to mám pocit vyhraje a pak tam vždycky ty lidi vymýšlejí ještě, jak by to šlo prostě to mu saknout ten trips a on se tam točí na té židli a úplně prostě hotovej, tak to možná bychom měli dát pod video link, protože to je opravdu legendární, jak tam všichni možný jako vymýšlí, ještě by tady mohlo jít rana na postupka nebo rana na barva prostě a úplně se ho tam dávají, ten prostě je tam hotovej a jenom už se z toho studia pryč. A ja si to pamätám, a to bola situácia, kde to hral s nejakým amatérom alebo semi-pro, myslím, že to bol nejaký bohatší podnikateľ a Helmuth bol vpredu, mal okolo 70 až 75% alebo tak skrátka a uvrtal svojho súpera na viac bordov, čiže si zvyšoval svoje šance na to, aby získal väčšiu časť toho potu a nakoniec sa mu to krásne nevypomstilo. No. Už keď boli 1-1 na tie bordy a ten druhý vyhral, respektíve prehral Helmuth, tak už sa Negreanu začal chytať za brucho, už sa začali smiať tí prísediaci a keď ho vlastne, keď dostal ten bedbit ešte aj na tom štvrtom, tak to už pomaly padali do kolien. To bolo veľmi pekné a videli ste, ako Helmuthovi skyslel ten úsmev na tvári a už mu išli asi všetky tie vybrané slova v hlave. Neviem, či sa úplne udržal, či neodchádzal od stola niečo šomrajúci, ale to naozaj stálo za to. To bola parádička. Tak snáď uvidíme, no. Nie len ďalší náramok od Phila Helmutha, ale prípadne aj ďalší tilt pred kamerami, pretože to je naozaj zážitok, ktorý stojí za to. Už len keď sa na to spomeniem, tak mám lepšiu náladu. Jo, ja taky. No a môžem teda smiele prejít k tomu mýmu tématu, což je Ali Imsirovič, postava, ktorá vám môže byť známa, nemusí. Je to proste hráč, ktorý niekdy začal tu svoji kariéru v roce 2015, on je celkem mladej, měl raketový boom, během dvou let se propracoval na high stakes, který prostě hrál nějaký dva roky. Do toho covidu tam prostě dokázal povyhrávat různý ceny, jo, mám pocit, že dokonce v roce 2021 tam vyhrál GPI Global Poker Awards, hráči ho zvolili za nejnepříjemnějšího soupeře na stole, vyhrál ten rok i vlastně žebříček Poker Go, který streamovalo tyhle ty turnaje. No ale pak se bohužel začaly objevovat nějaké věci, které mu úplně nepřidali a jedna z nich byla teda používání více účtů během hry a další věc byla používání nějakého real-time assistantu, což je, když bych to takhle, prostě pokud třeba se pokrém jenom bavíte a pustili jste si nás, posloucháte, tak real-time assistant vám samozřejmě nic neřekne, ale to je prostě nějaký počítač, který dokáže vám v konkrétní moment poradit nejlepší možnou strategii proti soupeři, když držíte takovou nebo onakou kombinaci na takovým nebo onakým flopu nebo boardu, jak sázet, jak reagovat na soupeřovo sázky. Prostě je to simulace od počítače, kterou dost dobře nejde porazit. A pokud někdo bude hrát jako přibližně dobře jako ten počítač, tak na tom high stakes to doopravdy, jelikož tak hrajou většina lidí, tak to budou mít s váma hodně těžký. Samozřejmě něco takového, pokud by někdo asi chtěl zkoušet na 11-dolarový, 50-dolarový, 100-dolarový turnaj, tak si myslím, že to za to jako nestojí, nebude to fungovat a navíc ty peníze, které vlastně ten člověk může vyhrát, mu asi jako život nezmění, ale pokud hraje nějaký 5, 10, 25, 50 tisíc dolarů buy-iny v polích navíc, které jsou třeba jenom 60 lidí, tak si představ, Romane, že tam máš prostě 6 oken, vidíš 6 karet, 6 slotů ti hraje, ať už to jsou nějaký tvoje koně a nebo seš to ty, prostě na X monitorech a na finalu vidíš troje karty, tak si myslím, že jako dost dobře to jako nejde porazit navíc. On sám o sobě jako je dobrý. Ty ceny, co vyhrál, vyhrál naživo, takže ten hráč má jako skill. Bohužel si myslím, že tam byl jeho problém v tom, že prostě byl až moc jako nenažranej a prostě on tam v tom rozhovoru říká,
že no, tam podváděli všichni a já jsem se tomu chtěl bránit, tak jsem začal jako podvádět taky, protože to dělali všichni, to nevím, jestli je úplně nejlepší jako strategie, když všichni podvádí, když začne podvádět taky, já jsem si myslel, že se na to nepřijde, bohužel se na to přišlo a vlastně z toho okruhu, kde on vyhrál všechny ty ocenění, tak dostal doživotní ban, plus se teda nesmí účastnit asi mám pocit turnajů, který pořádá GG, tam taky dostal ban, zabavili mu přes $360,000, který samozřejmě vrátili zpátky mezi ty lidi, kteří byli poškozený. No a navíc ještě dostal teda ban do The Lodge, což je vlastně takový ten pokrovej klub nebo herna v Texasu, taková ta nejznámější, kde se hrajou kešovky a denní turnaje. No a tu sa bavíme o Alim Imsirovičovi, rodákovi z Bosny a Hercegoviny, ktorý sa narodil v 95., čiže má 28 rokov a na začiatku tohto roka mal Total Live Tournament Earnings cez $18,5 milióna. Hej? Čiže žiadny ořezávatko, ako hovoríte vy v Čechách, mnoho individuálnych cien, mnoho titulov, šestciferné sumy. Na živých hrách to znamená, že potvrdzujú určite vysokú schopnosť alebo vysokú kvalitu pri danej hre. Samozrejme, do toho aj tie YouTube výsledky, YouTube online výsledky. Získal aj to fialové sako, ktoré je vysoko hodnotené, ale GG Poker ho zrušil, dostal ban na živé hry a tak ďalej. A dostávame sa k tomu, že no tak teda dobre, ja sa priznávam, ja som podvádzal, ale oni tiež. Tak skúste to niekedy povedať policajtovi, keď odbočíte na červeno, no, že presne. Ale veď oni tiež, tak oni vás asi potom hneď pustia. No, ja ešte som našiel tam skvelú vec. Kdy vlastně on hrál šachy s Chrisem Brewerem, což je taky zajímavá postava. To je šachista, který začal hrát poker, teď měl nějaký úspěchy, možná jste zaznamenali. I na našem webu tam něco o Brewerovi proběhlo. A oni hráli prostě partii, kde právě Imsirovič, tohle je hodně vtipný, jo. Já přesně nevím, co v šachu znamená jako accuracy, je to něco jako přesnost, prostě, kterou třeba, když jsem se díval, že ty nejlepší velmistři prostě světoví mají něco jako close to 92%, tak tady Ali v těch hrách for fun, připomínám to, že ani se o nic nehrál, bylo to prostě čistě pro zábavu, žádná sázka, tak Ali Imsirovič měl proti Chrisu Brewerovi 95,6% procenta accuracy, to znamená, je to vlastně to, jak by ideálně hrál počítač proti vaším tahům. Takže je jasný, že prostě v těch hrách podváděl, i když vlastně o nic nešlo, takže já myslím, že už ty podvody mu prostě trochu přelezly přes hlavu a trošku tady už to úplně jako, já chápu, že někdo chce jako se tady nažvejknout na jednoduchých hrách a doufá si, že se na to nikdy nepřijde, a že na tom udělá spoustu peněz, přišlo se na to, bohužel ho to poškodilo, poškodilo to jeho rodinu, poškodilo to jeho pokrovou kariéru, na VSOP teda ban nedostal, tam údajně šel, vždycky to lejtregoval, samozřejmě, to asi nebude moc příjemný, když přijdete ke stolu a všichni ti říkají, ahoj leváku, jak se máš, prostě, to si nás tady zase přišel, za kolik nábojů to hraješ, na kolik asi stolech a všichni si tam z něj samozřejmě utahujou. A utahujou si i z jeho, bohužel, i z jeho manželky, která za to úplně jako nemůže, ale na druhou stranu, pokud ona dělá nějaký pokrový blogy a píše o tom a snaží se jako nějak hájit, tak se nemůže divit, že to vlastně schytá i za něj. No a no, takže on, já to ještě dokončím. On ten Imsirovič to VSOP nějak ukončil, potom teda si dal pauzu, zmizel úplně z toho okruhu a nenapadlo ho nic lepšího, než asi po nějakých 2 měsících zapnout zase online, protože ani na tom online neměl, že jo, vnitřně byl asi nějak jako rozpolcený, nevěděl, co sám se sebou, vřelo to v něm, pustil se online a začal zase multi-accountit prostě a zase podvádět, jo. A k tomu se přiznal taky. Takže já prostě jako nevím, co on vlastně očekává, že jo, teď jako všichni politujou, jestli jako jo, tak to mě mrzí, ale prostě já vím, že všichni taky podváděli a ty si vlastně se jenom chtěl bránit tím, že si začal taky podvádět, prostě no, nevím, no.
Ono je to veľmi, veľmi zvláštne, pretože tento človek teda išiel s pravdou von tesne pred VZOPčkom, ktoré si určite, že chcel zahrať, keďže tam aj bol, tak je to zjavné. Prvá vec, že to priznanie prišlo z kanálu jeho manželky. Čiže ak sme sa bavili, že on bol predtým obvinený z multi-accountingu, ku ktorému sa aj priznal. Tak asi taký tým manželce. No, že teda áno, že hral na viacero kont, prípadne používa konta iných hráčov, tak prípadne aj uploadol svoje kvázi ospravedlnenie na kanál svojej manželky. Možno to bola aj ona, ja neviem, toto je v zásade jedno. Druhá vec je, ja som tiež hľadal tie informácie, Doug Polk veľmi pekne rozobral celú túto kauzu o tomto bosňanskom hráčovi a dostal som sa aj k tomu šachu ako takému. Jedna vec je tá psychologická, že keď si nevieš odpustiť a budeš podvádzať aj v hre, kde nejde o peniaze, čiže o nič nejde, je to také zvláštne, hej, že na čo by si to robil. Možno je to nejaká taká povahová črta alebo charakterová. A druhá vec je, že to accuracy, ktoré si spomínal, ja som to pochopil tak, že ako presne, alebo ako často hrá hráč tú najoptimálnejšiu líniu. A. Čiže keďže už dnes dokáže počítač poraziť človeka v pokri, v šachu a tak ďalej, tak povedzme, že už sú výkonnejšie. Čiže tam sa merá, a dokonca sa to meralo tá presnosť na nejakých 10 hier, hej, že potom sa to spriemerovalo. A ten najlepší hráč v súčasnosti je niekde na tých 90 až 92%. A Ali Imsirovič v hre For Fun bol na nejakých 95%. Čiže hru, kde o nič nešlo, hral lepšie ako v súčasnosti najlepší šachista na svete. No, to znamená, to prečo sa neživí pokrom? Teda no, šachom. Tak, proč vlastne nehraje tady s nejakýma těma Číňanama a Ukrajincama, ktorí sú proste top špičky? Nevím. Je to fakt jako zvláštní. Nevím, kam sa to bude ubírat dál. Jako, ja když si vzpomenu tady, jestli jako já jsem byl někdy svědkem toho, mně jako přijde, že ta dnešní doba teda bohužel jako podvod bere všechno. Jo. Věci, které si myslím, že dřív jako podvod vůbec nebyly brany. Protože v tom videu, co ty si říkal, já jsem se díval i na jiný podcasty, tam zaznělo třeba, že vlastně i Bonomo, který je jako pro tu pokrovou komunitu a spoustu let něco dělal, tak podváděl na stárech, taky dělal ten multi-accounting, ale v turnajích. Ale dobře, ale v turnajích, já nevím, za A, jaký to byly bájiny, podle mě něco malého. Nebyly ty pole desítek jako lidí, ale spíš stovky nebo tisíce. A vlastně, kdyby v té době mu někomu řekl, já jsem se dostal na finálový stůl, co hrálo 5 000 lidí na dvou účtech, tak ho všichni poplácají po zádech a řeknou mu, no tak to si borec, ty vole, že se tam dostal prostě jako dvakrát, jo. Ale tohle už dneska je taky vnímaný jako prostě podvod, jakmile někdo vlastně, i kdybych já třeba svůj účet půjčil, já nevím, kámošovi, tak je to vlastně taky podvod, protože ten účet je vedený na mě a měl bych na něm hrát jenom jako já, ale myslím si jako ruku na srdce upřímně, pokud, jako jestli to poslouchá někdo, kdo někdy nepůjčil kamarádovi účet nebo si nezahrál na jeho účtu nebo s kamarádem něco nedohrával, to jsou všechno už dneska brané jako podvody. Ja sa taký to, som presne ja. Ja som nikomu účet nepožičal, ani som na žiadnom cudzom nehral. Ja som a možno aj škoda, vlastne, no, lebo... jo, ja som byl třeba u toho, kdy sme dohrávali prostě, jako tam je, se tam baví o tom ghostingu, což je, ghosting znamená, že za někoho dohráváš turnaj. Hmm. Ja byl u toho, kdy sme prostě trefili člověku Sunday milion za 200 000 dolarů. Jo. Zpětně to asi, jako můžu říct, někomu to neuškodí, ale dělalo se to prostě běžně, že tady se snabít dohrajou ti tady turnaj, jako kde byly velký peníze za 10-20%, nikdo s tím neměl problém, nikdo to neřešil, dneska je to prostě podvod. Samozřejmě, co se může stát, je, že ta herna zabaví ty peníze, jako herna asi tě nebude žalovat, že jo, protože ta herna si vlastně nebyla nějak schopná pohlídat to svoje zabezpečení, takže tam prostě jediný, co může, tak třeba někdo z těch lidí poškozených tě žalovat u civilního soudu a nějak se to může asi jako vlézt, ale jenom v Americe, nemyslím si, že v Čechách nebo na Slovensku by se vůbec tímhle tím někdo zabýval. No, zrušili sa tie podporné softvery, holde manažer a tak ďalej, tak hráči by to akože mohli mať ťažšie. Na druhú stranu, tam, kde sú relatívne ľahké peniaze na stole a ostatne
aj všetky tie pokrové filmy, ktoré by ináč tá téma by bola tiež na jedno samostatné, na jeden samostatný rozhovor, tak všade to bolo proste skrátka a dobre. Pri tých kartách sa vždy nájdu aj nejakí špekulanti, ktorí budú skúšať a hľadať tie skratky, či už vo filme Rounders, alebo teda z Valprachy a výpadni, či Snitch, alebo ten Maverick a tak ďalej, je ich mnoho. Skratka, pri tých kartách vždy to niekto skúšal a asi to tak aj vždy bude. Vždy bude niekto hľadať a vždy sa nájde aj nejaký spôsob viac či menej efektívny, ako do toho ísť. Imsirovičovi tá omluva, ktorá vlastne ani úplne nebola omluvou, ale minimálne z môjho uhla a z môjho skromného uhla pohľadu, mne sa zdá, že veľmi nevyšla. Pripomína mi trošku Fergusona a spol, teda zakladateľov Fergusona, konkrétne Lederera a Rasta, zakladateľov Full Tilt Pokru, ktorí teda v 2011 čelili žalobe kolektívnej od hráčov, že sa práve títo traja zakladatelia, z ktorých minimálne Chris, Jesus, Ferguson a Howard Lederer boli známi pokroví hráči, jeden mal 6 náramkov a druhý 2 z VSOP, že sa obohacujú na úkor tých najlojálnejších a na úkor tých najbohatších hráčov na Full Tilte. Full Tilt bol v tom čase tá známa herňa, kde sa hrali tie najvyššie kešky a tie najväčšie blindy. No a to je práve teď ako GG, ktorý doufujeme sa dostane i do Čech. Ta licence už by měla být, jenom je otázka, kdy se to spustí. Takže samozřejmě čeští hráči budou oficiálně, doufám, spuštění na tenhle ten trh. Myslím si, že by to mohlo být fajn, že by tam mohly být i nějaké kvalifikace, ať už je to na WSOP, do Vegas, tady na Europe, do Kings. Takže prostě jako uvidíme zároveň, jako je tam prostě ten tyčený prst toho, že ta herna se nebojí zasáhnout proti žádným podvodníkům, že prostě to bude trestat tvrdě, ty peníze zabaví a myslím si, že to je nejlepší možná cesta, jak s tím bojovat, protože to nejsou jenom lidi, ale jsou to i boti prostě v dnešní době. Ta hra jako taková, jako já jsem ji znal před x lety, ten online je úplně někde jinde a někdy je to prostě doopravdy asi boj s větrnýma mlýnama a bude to hodně těžký, obzvlášť na těchto těch nejvyšších stakes. A možná škoda pro Ismiroviče, protože doopravdy on je kvalitní hráč, dokázal to několikrát, prostě asi doopravdy, když jako si připadáte, že jste dobrý a můžete být ještě lepší a prostě napakovat se na tom, tak možná trochu sejdete na tu temnou stezku, ale když to prostě se to provalí, tak už pak není cesty zpět a myslím si, že to bude mít hodně těžký, aby si vůbec nějak tu svoji reputaci jako opravil nebo zachránil. A to prohlášení prostě mi přišlo vlastně, to mohl říct v jedné minutě, on tam prostě 30 minut něco blekotá na závěr, tam obviní ještě nějaký další lidi, ani je nechce jmenovat, jenom řekne, že ten udělal to, ten tamto, jo, ale já jsem to vlastně vůbec nechtěl zmiňovat, nechtěl jsem ani upozorňovat, to video je o mně, jo, tak prostě, a proč to říkáš, to vůbec jako nikoho nezajímá, že jo, když to video má být o tobě, tak ať je o tobě, pokud chceš někoho jmenovat, tak je jmenuj, a hlavně proč si to neudělal předtím, když si říkal, že si věděl, že všichni podváděli, tak jste lidi měl prostě normálně ne naprášit, ale prostě říct to, říct tím ven a ne jako to dělat stejně jak oni, ale pokud vůbec nějaký oni existují, že jo. No tak ono, kým ti ten podvod prechádza a zarábaš na tom peniaze, veď ostatne Imsirovič sa obohatil o približne 500 000 eur minimálne na tej herni a to, že nejakých 330 mu bolo odobratých, tak skrátka a dobre, kým to ide do zelených čísel, prečo s tým prestať, len ako náhle vznikli, alebo teda objavili sa tie obvinenia a podozrenia smerom k nemu, že teda asi má nejakú výhodu, nejakú nekalú alebo neférovú výhodu a že teda asi v tom nie je sám. Prišla dokonca ponuky zo strany jedného z majiteľov inej pokrovej herne. Prišla ponuka na $100,000 ako okamžitú odmenu pre človeka, ktorý prinesie nepriestranný dôkaz, že Imsirovič je vinný. Takže možno Imsirovič sa v tej chvíli zlakol a pohrozil na diaľku svojim komplicom, že teda viem na konkrétne na teba toto, na teba toto, na teba toto. Tam samozrejme to sú iba moje, alebo nie len moje, ale stále sú to len dohady, je to len konštrukcia. Nie je dôležité, či to je pravda, alebo nie je. Každopádne, Imsirovič išiel s pravdou von,
A podobne ako napríklad Lederer a Ferguson, tí boli v 2013 uznaní nevinnými, čiže vlastne pokrová komunita sa im viac či menej niekde otvorila, niekde nie. Viny už nie sú, ale vieme teda, aký osud postretol Full Tilt. To už v tejto chvíli tiež nie je úplne zaujímavé, pretože PokerStars existuje, ale na trhu je nová hviezda a GG Poker to ťahá zatiaľ veľmi zaujímavým, dobrým smerom a tešíme sa, kedy prídu do Čiech a to nám bude stačiť. To bude už dosť blízko. No, myslím si, že o tom tématu by sa dalo jako dlouho mluvit. Závěrem bych prostě asi tomu chtěl říct to, že prostě za ty chyby se platí a vzít už zpátky to nejde. A bohužel jako na něm je vidět, že ta hra ho hodně baví a že prostě pokryje jeho život a že si jako uvědomuje tu svoji chybu, ale zároveň jako nedokáže být takovej ten, co sklopí teda hlavu a nechá si na ní nakydat ten hnůj. Pořád má jako potřebu házet ten hnůj na nějaký lidi kolem sebe a víc toho jako nějaký rytíř prostě v zářícím zbroji. To asi bohužel nepůjde a v dnešní době prostě doopravdy stačí jeden takovýhle přešlap a všechny ty jeho úspěchy a to, že prostě o něm hráči mu dali cenu za nejnepříjemnějšího soupeře u stolu, jako je to hezký, ale myslím si, že mu nezbude nic jiného, než prostě jako chvíli chodit kanálama a doufat, že se na to zapomene, jako se prostě zapomnělo na Fergusona, na Lederera, na tyhle ty lidi, tak potom asi může pomalu vystrkovat růžky a prostě už to bude jenom v takový ty formě, že si z něj ty lidi budou dělat srandu, jo, ale nikdy už to ze sebe prostě to stigma nesmaže a bohužel to tam pro něj, bohužel to tam bude mít navždycky. Ale možno, že sa to dá relatívne bez úhony prežiť, respektíve iba s malou úhonou, s malou škodou. Príkladom môžu byť slovenskí politici, ktorí fungujú nielen na slovenskej, ale aj na českej scéne. Niektorým sa nechce odísť vôbec, niektorí si dajú pauzu a potom sa viac či menej úspešne vracajú. Čo ma privádza aj k jednému hráčovi, ktorý sa viac než úspešne vrátil, opäť na tohtoročné VSOPčko. Je to o 4 roky mladší človek odo mňa, narodený v 86. Jason Mercier. Jeho meno, to je známy hráč, ktorý v 2017 ako držiteľ 5 náramkov skrátka išiel na matersku. Určite aj ten COVID mu dal nejak zapravdu. On si povedal, že si dá pokru s Bohom alebo pauzu, uvidíme, ako presne to pôjde. Vyhral v 2016 napríklad 2 za celý jeden ten ročník. Stal sa hráčom roka v tom konkrétnom ročníku VSOPčka. V 2018 mal na živých turnajových hrách navyhrávaných cez 20 miliónov v eurách a teraz v tohto ročnom, 23., teda v roku 2023, si uhral ďalší náramok v 2-7 low ball draw, čo ani neviem úplne, ako sa hrá, ale Jason Mercier skrátka prišiel, videl a zvíťazil a zistil, že, a sám aj povedal, že zistil, že ten poker je ako bicyklovanie, že sa to úplne zabudnúť nedá. No, tak to je napríklad pekný príbeh s happy endom, ktorý sa možno bude týkať o pár rokov aj im si robiča. Kto vie, vek na to má, kvality preukázal, prečo nie? No, myslím si, že Jason je úplne zase z iného soudku. Je to spíš onlineový hráč, ktorý doopravdy tomu pokru celou dobu dělal čest. A pak nějak si jednoho dne krásného řekl, že prostě to stačilo, mám tady prostě rodinu, manželku, děti, chci se věnovat jim. Ne, že by jako ten pokr nějak asi ho nebavil nebo už ho měl plný zuby. Prostě odstavil ho na druhou kolej, teď se vrátil zase ve velkém stylu. Myslím si, že on byl dlouhou dobu PokerStars Steam Pro nebo Online Pro, takže mně se vždycky líbil ten jeho styl agresivní, dokázal jako dobře foldnout, raisenout i s ničím, přečíst dobře soupeře, a vlastně i na těch Bahamách, kde měl nějakou tu epickou handu, kterou určitě najdete, to už je taky z pravěku, tak ta rozhodně stojí za to. A je to hráč, který si myslím, že určitě patří ke stolu a jsem rád, že se vrátil a budeme doufám očekávat od něj víc. Nevím, jestli úplně může překonat Phila Helmuta, tomhletom. On si myslím, že není takový ten ambiciózní, že by za každou cenu chtěl jako získat jako jeden náramek za druhým, ale třeba jako tady
veme jeden, dva ještě tenhle ten ročník a možná se k pokru vrátí víc a bude se mu zase věnovat jako předtím. Ľudia majú rôzne ambície, každopádne tohtoročné VSOP, myslím si, že nielen Merciera skôr navnadilo, ako by ho malo odpudiť. A to je presne aj otázka, kam sa to VSOPčko bude uberať. My sme to počas dnešného rozhovoru už načrtli, že tie čísla začali rásť od 2003. do 2006. Potom prišiel aj taký útlom, COVID tiež spôsobil svoje, ale tohtoročné čísla vyzerajú veľmi zaujímavo. A vyzerajú tak zaujímavo, že mnoho hráčov a novinárov už nahlas vyslovuje svoju domnienku, že by to mohol byť čo do počtu vyzbieraných peňazí a čo do počtu účasti hráčov najúspešnejší ročník v histórii a sa samozrejme zároveň sa to týka aj toho main eventu, 10 000 dolárového hlavného turnaja a že teda či náhodou nepadne ten rekord aj tam. My už sme boli svedkami prvého hracieho dňa, teda jednotky Ačka, alebo 1A, a naskočilo do neho 1080 hráčov. Tak je otázka. V 2006 padol rekord, ten mal číslo 8773 entries. A kto vie, či teda bude nový rekord, alebo či dokonca pôjde to číslo cez 9000. Čo si myslíš ty, Pavle? No, ako... Těžký říct. Já úplně nevím teď, jestli se dá VSOP main event reentrovat. To by samozřejmě ty čísla úplně mohlo změnit. Myslím si, že ne. Mm-hmm. Ale může se rozhodně late regovat a spousta lidí bude prostě naskakovat. My máme tu informaci, že můžeš naskočit do dne 2 na 75 big blindů. Mm-hmm. Jo? To prostě není turnaj, který já bych hrál, že bych naskakoval někdy do dne 2. To vůbec asi nebylo nikdy mým stylem, ale jako kdybych se mohl vybrat, tak se vlastně nemusím tam trápit na těch prvních levelech s tím obrovským stekem. Vlastně hraje se hodinu a půl, mám pocit, level. To 90 minut, to je opravdu brutální porce. Nevím, mám pocit, že se hrajou každý den 4 nebo možná víc, možná 6. Teď nechci úplně si vymýšlet. To bychom se mohli zeptat každopádně někdy v budoucnu kluku, jestli jsem pozval někoho, kdo VSOP main event hrál, tak nám určitě by o tom řekli víc. Ale abych se vrátil k tomu, jestli to bude rekordní, jako ten první den, že jo, už přes tisíc je hodně a myslím si, že na závěr tam spoustu lidí prostě naskočí přesně z toho důvodu, že se nebudou chtít zdrojovat. Já si nemyslím, že je to úplně jako ideální strategie za profíka. Já si myslím, že tam bude v tom prvním hracím dnu spousta mrtvých žetonů z pohledu toho, že tam budou ty amatéři, kvalifikanti, kteří tam budou sedět od první minuty. Já, když jsem třeba chodil na EPT v Hiltonu, nehrál jsem nikdy teda main event, ale hrál jsem prostě do buy-inu 1000-2000 euro, tak prostě byl jsem tam v to pravý poledne s těma divulama, který už nemohli dospat, že jo, už se prostě těšili na to, až to sepnou a třeba jeden, dva mi odevzdali ty steky a potom, až třeba byly 4-5 odpoledne, tak začaly chodit samozřejmě ty regové a tady ty prostě kapříci už se prostě rozplynuli v tom poli a byly to čižetony, který se pak hodili právě na souboj s těma hráčema, kteří jsou kvalitní nebo lepší, protože ty tam rozhodně v tom poli budou taky. A pokud jste pokrový hráč, tak byste si toho měli být vědomi, že nejste nejlepší na světě, vždycky bude někdo lepší a nikdo není neomylný, i když to ego občas tomu dost brání. Tak je to samozřejmě o přístupu, jak k tomu každý přistupuje. Někdo prostě má rád tu pohodu, přijde se v klidu na druhý den, někdo naopak tam bude sedět od první minuty, na to asi recept nedám. A už sme to spomínali, ten boom nastal potom Moneymakerovi, keď to kvalifikant vyhral a to bol zároveň vlastne ten rok alebo to obdobie, kedy napríklad PokerStars pochopila, že tie online kvalifikácie sú v konečnom dôsledku profitabilné a začalo pribúdať vlastne aj na ten main event, ale aj na všeobecne, na väčšie turnaje, začali pribúdať kvalifikanti, tie kvalifikácie sa robia dodnes, robí to aj GG Poker a je to stále väčšie a väčšie percento hráčov. Už to nie sú stovky, ja by som povedal, že na ten 10 000 eurový, dolárový buy-in, že už by to mohlo ísť aj k tisícke, ak bude 9 000 ľudí za stolmi,
Ja sa nebojím povedať, že pokojne tam môže byť 1000 kvalifikantov, úplne v pohode. Čiže hráči, pre ktorých 10-tisícový buy-in je mimo ich bankrollu, to znamená, že aj tá kvalita tej hry asi tam nebude, samozrejme tá psychológia alebo tá psychika bude niekde úplne inde. Ale s tými 70 blindami sa to pre profíka a regulera podľa mňa stále dá zahrať. Samozrejme, radšej by som tam sedel, pokiaľ sa cítim komfortne, je to v rámci môjho bankrollu, tak by som to hral povedzme od prvého, druhého levelu a chcel by som hrať tých hráčov, na ktorých mám edge, ktorí sa tam kvalifikovali a keďže som pokrový profesionál a hrám 10 000-dolárové turnaje, tak ich viem rozlíšiť a mal by som ich vedieť definovať a tým pádom mám obrovskú výhodu a mnohokrát sme videli turnaje, kde človek je chip leaderom z prvého dňa a bude chip leaderom druhý, tretí, štvrtý a dostane sa až k finálovému stolu. Toto je turnaj, ktorý bude mať niekoľko tisíc ľudí a bude mať viacero dní, ale ja si myslím, že kedykoľvek trhnúť výhodu a dostať sa do čela dá človeku obrovský komfort a priestor počkať si, lebo tie levely, ako vravíš, budú 90-minútové a čím skôr sa profík alebo silný hráč dostane na stack, tým skôr môže začať využívať tie ťahy, ktoré práve ten väčší stack ponúka a poskytuje. No, ja asi bych tam šel od začátku. Myslím si, že opravdu těch kvalifikantů nejenom online, ale i live. A nehledě na to, že jsem třeba slyšel, že jsou různý jako kluby nebo spolky pokroví v Americe, kde vlastně ty lidi celou dobu třeba hrajou nějakou cashovku nebo turné a odkládají si prostě stranou na ten buy-in a vlastně pak mají nějaký žebříček a pošlou toho nejlepšího prostě tady z horní dolní na to, aby si šel zahrát prostě a reprezentoval nějaký jejich klubík tady na WSOP main event. Myslím si, že je to hezký, že prostě samozřejmě ty Američani to mají snažší v tom, super, že to Vegas nemusí někam lítat přes půl světa jako my, že pokud se prostě Čech nebo Slovák rozhodne, tak musí brát už potaz ty náklady, že jo, to prostě, já jsem si vždycky říkal, no to je tak, abych si jako prostě na to jako vystranil 1 000 000 korun, jo, protože jenom ten main event má prostě 10 000 dolarů, letenka, hotel, nějaký ty vedlejší turné, kešovka, prostě, jo, a vždycky vlastně, když přišlo to léto, tak jsem si jako řekl, kolik jako turnajů online nebo live tady u nás můžu prostě za jako 1 000 000 korun protočit, než abych se tady jednou vydal jakoby do Vegas. Takže prostě to Vegas mi stále jako čeká, už do ní asi nepojedu jako s tím plánem jako udělat díru do světa, ale spíš s tím plánem, že se tam někdy pojedu pobavit. Samozřejmě bych si rád zahrál. Nemusí to být ani přes VSOP, ale něco si tam prostě zahrá, nějaký vedlejší turnaj. A jako vrátit se break even si myslím, že byl úspěch. No a takto by sme, hádam, mohli aj uzavrieť tento úvodný prvý diel našej rozpravy s Pavlom. Zostáva nám ešte posledná informácia a vyzvať vás, čo ste nás sledovali, nedaj Boh aj pozerali. Dúfam, že hlavne teda vnímali. A síce, verím, že áno a že sa budeme počuť alebo že nás budete vidieť aj na budúce, ale potrebujeme od vás spoluprácu. A síce, chceme feedback, a veľmi radi sa vám za ňo odmeníme. Odmenou bude nejaký pokrový merch zo stajne alebo od firmy Spade Poker TV. A zároveň to ale nebude úplne zadarmo. Tipnite si, kde alebo na akom čísle sa zastaví počet entries na main evente tohtoročného WSOPT alebo World Series of Poker. Po prvom hracom dni je 1080 entries a vašu odpoveď, respektíve všetky vaše odpovede, budeme akceptovať do soboty 8.7. po česky do 8 hodiny večernej. Píšte nám na náš facebookový kanál alebo facebookovú stránku alebo facebookový profil a samozrejme aj na youtubeový kanál. Už je jedno, či v tej slovenskej alebo českej verzii. Kto bude najbližšie, ak sa nedaj Boh, niekto aj presne trafí, získava pokrový merch od Spade Poker TV. Odo mňa v tejto chvíli všetko. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujem aj tebe, Pavle. Dovidenia na budúce. Ja ďakujem tobie. Mějte se všichni krásně a vidíme se u dalšího dílu. Peace.